Salimku, dneska remíza 0-0 po dlouhé sérii výher, ale asi ve finále jsme hráli o jednoho hráče míň, takže bereš ten bod? No, tak vzhledem té situace určitě. Tam bod dobré, no, když jako v druhém poločase tam byly tam situace, kdy jsme ten jeden gol mohli dát. No. Bohužel jsme to neproměnili, tak to skončilo 0-0, protože soupeř šanci neměl. Co říkáš tomu vyloučení? Asi zasloužený, tam asi není o čem, tam udělal to dobře, nedomašlej, prostě byla tam předtím, předcházela tomu špatně řešená přihrávka, ta situace, a Tomáš vlastně nemohl dělat nic jiného, tak jako asi zasloužená červená karta. Každopádně, co jsi říkal v tu chvíli, podíval ses na hodiny a říkal jsi, sakra, to je ještě minut? No, vzpomněl jsem si na to utkání nedávno, jak jsme tady hráli taky proti 10 s uhelnýma skladama, a říkal jsem si, že to bude podobný, že vlastně po zápase, protože i na tom těžkém terénu, který dneska byl pro týmy, a tak prostě přesně to vyplnilo. Bylo to o jedné šanci, jsme měli 2-3 takové pologolovky, oni myslím, že neměli ani jednu. Tak dopadlo. Trošku trpěl fotbal dneska. No. Nečekal si od soupeře, že přece v 11 hráčích, aspoň v tom závěru, on převezme tady nějaký otěže, že bude mít šance, naopak my jsme v tom závěru byli nahoře. No, tak to jsme předpokládali, že by soupeř jako si chtěl vyvinout nějaký tlak, ale kluci hráli, já myslím, docela zodpovědně to, co jsme si v polčase řekli, že budeme rád víc jako zezadu a víc u sebe a zkusíme jenom na ten break, a kluci to dodržovali, makali jeden za druhýho. A myslím, že bod v této situaci trošku jako málo, jsme trošku nespokojení, ale jako kluci to odmakali, takže jako co k tomu dodat, no. Šance jsme neproměnili, 0-0. Diváci počítali tabulku, sledovali výsledky Vršovic, vypadá to, že padáme na druhou příčku, co na to říká trenér? A myslím, že si vzpomněl na minulou sezónu a tu letošní, tak já myslím, že diváci můžou být spokojení. Akorát kdyby jich přišlo víc, tak bychom byli radši. Salime, děkujeme a budeme držet palce do posledních tří kol. Budeme si držet všichni. Díky, ahoj.